Takže tohle je náš domeček. Natáčím to jenom obyčejným levným foťákem, takže to asi za moc nestojí. Tak, tam už jsou sousedí za těma stromama. Nějak vepředu to je takový ještě, je tam plevel, zrovna jsem to začala dneska čistit. Tam jsou další sousedí. Doma je děsný nepořádek a rostou tam nějaké řasy na tom baráku, tak to budeme zrovna teď o víkendu umývat, aspoň byl bude. No, tady jsem se snažila vyplevelit tady tohle, ale tam jsem se ještě nedostala. Takže tam přes ulici jsou sousedí, mají krásný barák. Oni jsou oba v důchodu, tak většině na tom makají a mají to úplně nádherný. No a tady je náš porč, tady máme 2 houpací křesla a tady byl kouří jeho doutníky. To štěkání, to jsou naši psi uvnitř. O, tady jsou ještě moje rukavice, jak jsem dneska pracovala v záhonku. A tady je moje smetí z toho, jak jsem se snažila vytrhat ten plevel. Ale je to hezký, dneska je tak zataženo, ani není tak horko. Podíváme se, co tady je. 80,4, to je nějakých 27-28 stupňů. To je dneska asi nejchladnější den za poslední 2 nebo 3 měsíce. Tak nic, tak já jdu dovnitř. Čau!